Takže čus, já vás znám dnešního videa. Dnešní video bude takový specifický, bude to můj názor na nové karty od Nvidia. Co si o nich myslím, jaký mají výkon, jaký mají ray tracing a DLSS. Potom, co se týče ceny a efektivity. A potom, co není, říkám já, jakožto z pohledu hráče, streamera a YouTube kreatora. Takže zaprvé, co si o nich myslím, že prostě pokud máte vele Nvidia, která je třeba 48 Ti super, tak bych třeba do takový 5070 fakt nešel, protože někdo říká, že ty nové karty 5070 jsou o hodně výkonnější než ty staré 4080. Já s tím teda nesouhlasím, za mě je prostě lepší nechat si starý si starý Nvidia. Co jsem tak okolo se dočetl, tak prej v těch nových kartách nejsou prostě chybět čipy. A pak ta karta, a pak vám prostě bliká obráz, karta vám nefunguje, takže nevím no. Ale abych se podíval na ten výkon, jo, dejme to máte 4080 a 5080 Ti super, tak tam zase je lepší si koupit 5080 Ti super, ale je to na každém, jo. Pokud to chcete to risknout, že to třeba ty čipy nějaký mít, to nebudete, tak to je na vás, no. A ještě k těm čipům, jo. Není to, nevím, jestli to je real, ale prostě jsem si to dočetl někde, na jedné stránce. Potom, co se ještě týče toho výkonu, tak určitě u té nové řady budete to mít o hodně lepší, co se týče pro streamery a tak. Když vlastně máte kartu od Nvidia a streamujete na ní, tak má to mnohem lepší FPS v hrách a lepší přenos třeba na streamech a tak. Protože ta karta vám dokáže o hodně větší výkon než třeba RX 9070 XT, jo. A potom o tom taky bude ještě to video od nových kartách od AMDčka. Potom bych se asi podíval na ten ray tracing a DLSS. Tady to je asi hlavně ta největší výhoda těch nových karet. A jo, pokud nechcete DLSS, tak to je Deep Learning Super Sampling. To znamená, že hry že prostě ty vaše hry a různé apky, a už je třeba Photoshop, tak prostě vypadají o hodně víc realisticky, jo. A je to díky, pokud je to vlastně díky tomu, že ty nové karty mají lepší stínování a osvětlení. No, hlavně to, že hlavně to DLSS a to ray tracing vám dává větší FPS. Takže za mě nevím, no. Ale tak asi je to lepší, no, ten ray tracing a to DLSS. Potom, co mi trošku hodí u těch karet, je cena. Cena se vyšplhala, teď nevím, jestli to je furt, já se můžu podívat na Alzu přímo. Máme RTX 5070. Když se podíváme, tak mají tady třeba 5080. A ne, tady když se podíváte, tak 5070 stojí 29 000, máte, stojí 29 365, jo. Což když si to tak vezmete, tak vlastně tolik stojí nová RTX 4080. Takže za mě, nevím, no. Ale co nechápu, že tady stojí 16. A ty stojí, no, nevadí. Alza, no, prostě Alza, asi máš špatný ceny, já nevím. No, to bylo všechno. Potom, co mě tam u těch karet ještě takto zaujalo, tak byla efektivita a spotřeba, jo. Oni ty karty mají strašně dobrou spotřebu. Vlastně no, nebo strašně dobrou, jak se to vezme, na ten výkon mají prostě tu spotřebu dobrou, jo.
A co se tak dívám, tak ty karty ani moc nežerou. Žere to stejně jako třeba 40 a 80, no tak. Co už, to by jsou měli ty, co jsem se tak dočetl. A teď co si o ní myslím já, jakožto hráč, streamer a prostě YouTube creator. Já si teda to myslím své, no, že ty karty prostě nejsou dobrý. Měl jsem možnost jí vyzkoušet, tu novou, u kámoše, a tomu občas problikává obraz, nebo mu nejdou spustit některé hry, který mají podporat DLSS. Prostě mu to nejde. Takže já asi zůstanu o té mojí RTX 4070 Ti. Ale jako pokud jste někdo, kdo prostě nedělá YouTube a tak prostě běžte do AMDčka. AMDčko zase, co se týče výkonu ve hrách, je prostě best of. AMDčko ve hrách má o trošku má, když to dáte prostě na nemlčí detaily, tak máte lepší FPS než třeba ta Nvidia. Já kdybych třeba nedělal to co dělám, tam mám také už to v komputu, AMDčko. Ale jak říkám, no to je prostě nekaždý z vás, co vám to vyhovuje víc. Třeba někomu víc třeba vyhovuje AMDčko, někomu třeba zase Nvidia, jo, to já prostě teď toto neovlivním, ale jak říkám, no. No nic, teď to všechno shrneme, jaké jsou karty prostě od té Nvidia. Takže, mají dobrý výkon, dobrou efektivitu, mají nejnovější architekturu a mají nové stream procesory. Jo. A mají rychlejší paměť HBM2. A lepší ray tracing, lepší AI zpracování a prostě mají lepší grafiku, lepší vysoký výkon a prostě je to všeobecně lepší. Ale zase jako, nevím, no jestli je lepší, za mě je lepší tu 4080 za 30 tisíc než 5000 za 25, jo. Tam jako máte u té 4080 máte máte prostě větší výkon než u té 5070, co tak dočetl. Třeba já v kompu nemám až takhle hodně overkill karty, no. Mně třeba stačí to, co mám. A můžete se těšit, že v květnu bude vycházet nový video stavba PC. Budu stavět mojí sekře nový komp. Myslím, že v tom bude Ryzen 5 3600. A to se ještě nechte to překvapit. Nic, to by bylo asi všechno. Se s vámi loučím a víte, co máte dělat. Like, odběr, no nějaký ten komentář by byl fajn. Takže, čau.